Tak já vás krásně a srdečně vítám opět u dalšího výkladu karet na měsíc červenec a já tímto vítám berany nejenom ve slunci, ale i v luně, Venuši, popřípadě ascendentu, co měsíc červenec připravuje právě pro vaše znamení. Tak podíváme se na celkovou energii karet pro měsíc červenec pro vás berany. Máte tady sovu, to bude celková energie karet, tak vztahy, práce, zdraví. Tak, pojďme na to. Tak, celková energie na měsíc červenec. Máte tady energie sovy. A co to znamená pro vás, berani? Já mám takový pocit, že červenec pro vás bude opravdu příležitost, kdy budete hodně, kdy budete hodně trávit čas za sebou a kdy dojdete k nějaké své vlastní pravdě. Věci se vám ukáží přesně tak, jak je ve skutečnosti jsou. A tak se bude rozplývat určité, řekněme, bubliny, které jste si berani vytvořili. Tady jde opravdu s tou sovou o to, že uvidíte věci tak, jak ve skutečnosti jsou. Ne tak, jak jste si třeba přáli, ale věci budou mít velice ostré hrany. Takže vám tady v měsíci březnu bude hodně věcí prostě docházet. A možná i budete pouštět určité věci, a kterých jste se tady drželi. Takže celkově, jo, braní naleznete určitou objektivitu. Objektivitu, pravdu. Jo, hodně věcí vám dojde. A díky tomu vy budete mít možnost právě na základě této nové objektivity, jak budete věci vidět, vnímat, tak vám hodně věcí prostě dojde. A díky tomu vy tam prostě máte jakoby novou cestu nebo novou prostě příležitost. A jak se na základě těchto nových informací, nového vhledu, nového vnímání postavíte k starým situacím, ke starým lidem, jo, ve svém životě. Jo, to znamená, že vám fakt něco dojde a řeknete si, jo, teď to vidím konečně. Teď jsem konečně se probudila, teď jsem konečně procitla. Teď už mi hodně věcí prostě dává smysl. Jo, ale vy na základě toho něco můžete opravdu skutečně pouštět. Jo, ze sovou vám tady může dojít tohle, ať to budu chtít prostě vidět, jak chci, tak mi to třeba nepomůže změnit nějakou situaci, změnit nějaký charakter, změnit toho člověka. Jo, takže je to jako kdyby jste měli opravdu pocit právě s tou sovou, že ne všechno se dá tady zachránit, ne všechno se tady dá změnit. A teď se právě přesouváme do vztahu, protože vy tady máte kartu nevzdávejte to. To znamená, že vy v měsíci červenci, právě protože vy tam ještě tu objektivitu nemáte, ještě ty věci nemají úplné souvislosti, tak vy opravdu budete, řekněme, za něco tady bojovat. Jo, vy tady budete chtít něco napravit, jo, nebo něco pochopit. A možná ta vaše snaha nebude nacházet tu nejvíc úrodnou půdu. A právě s tou sovou vám to tady dojde. Vám to tady právě dojde, jo, kdy ty věci konečně vidím tak, jak ve skutečnosti jsou. A já vlastně si uznávám, za co tady bojuju, co můžu změnit a co nikdy nezměním a prostě jde mimo mě. Takže ve vztahových otázkách vy tady budete mít nejvíce, řekněme, co na talíři, když přijde na vztahy. Jo, protože uvidíte věci opravdu tak, jak ve skutečnosti jsou a vám to fakt pomůže. Vám to pomůže adekvátně rozložit síly, úplně se vzdát u nějaké oblasti, právě nebo u konkrétních lidí a vlastně ono vás ta sova opravdu míří. Jo, zaměř se na to, co je pro tebe nejvíc důležité. Jo, nezaměřuj se na lidi ve tvém životě nebo na situace v té vztahové otázce.
jo, kde to fakt jde mimo tvoji kontrolu a kde prostě ty lidi nezměníš. Jo, nebo kde to fakt neslouží pro tebe jako takové. Jo, teď máš příležitost, jo, uvést ty věci do rovnováhy. To znamená, že soustřeď se tam, kde jsi vítán, kde jsi oceňován a kde máš možnost s těmito lidmi, řekněme, vytvořit nové situace, protože obě strany chtějí. Ale jakoby zastav energii, zastav ten tok, pokud vidíš, že je to jednostranné, nebo že toho člověka nezměníš a ty tam potřebuješ vidět tu objektivitu. Jo, pracovat s tím, co tam ve skutečnosti je, ne to, co bychom si přáli, aby tam bylo. Takže jak říkám, tady to pro vás může být braně pro vás takové jako intenzivní. Jo, ale zároveň velká úleva bude s tímhle přicházet. Fakt velká úleva. Protože vy se rozhodnete prostě, tohle si sebou neponesu. Jo, s tímhle už nechci nic mít společného, nebo tady se už třeba snažit nebudu. Ale paradoxně to přinese opravdu velkou úlevu. Tak, máme tady energii práce a máte tady energie ano. A ano, já vnímám jako pozitivní. Jo, jako pozitivní nějaké směrování. Já se podívám, co tam máte na tu práci. Tak tady můžou přicházet pozitivní zprávy v rámci vaší práce. Můžete být oceněni, můžete být pochváleni a můžete, řekněme, můžete tam mít něco prostě pozitivního, jo? Něco pozitivního, co se bude týkat jakoby vás a vaší, řekněme, nějaké snahy. Jo? Něco v tom červenci může přicházet. A jako ano, něco jsem započnul v minulosti, mám tam nějaký vývoj, mám tam nějaký progres a teď se mi to nějakým způsobem vyplácí. Jo, takže bych očekávala braní pochvalu, odměnu, bonus, jo, nebo řekněme ocenění za váš progres. Takže vám může být třeba nabídnuto braní, jo, nějaký postup dopředu. Jo, udělala si tohle, nebo udělala si tento progres a snažíš se, jo, vidíme, že jsi nějak jako posunul, nabízíme ti něco lepšího. Jo, takže někdo fakt tady ocení v rámci práce nebo v rámci vaší kariéry nějaký váš úspěch, nějaký váš progres a toto je velice pozitivní měsíc pro vás, když přijde na práci, na kariéru. Tak, co se týče zdraví, máte tady příležitost. A vy tady budete investovat do něčeho. Vy tady budete investovat do svého zdraví. To znamená, že tady si braně budou pravděpodobně kupovat. Pardon. Braně si tady pravděpodobně budou něco kupovat, které bude mít co společného se zdravím, jo? Ať už to tady bude, řekněme, jídelníček, ať to tady bude třeba kolo, ať to tady bude něco, co fakt jako pomůže tomu zdraví jako cítit se dobře, vyrovnaně. Jo, jak říkám, vy tady máte nějaké větší investice, co se bude týkat zdraví. Jo, nemusí to být vyloženě to, že jsou to nějaké třeba doplňky stravy, ale třeba si někdo může koupit, co já vím, nějaký přístroj, nějaký nástroj, jo, nebo nějaký třeba krém, nebo nějaké doplňky stravy, ale bude to prostě nějaká investice, o které vy budete mít pocit, tohle mi definitivně pomůže. Takže příležitost jakoby utratit peníze za něco, co by mě mohlo udělat vitální, dokonce hezčí a co mi pomůže z dlouhodobé energie. Vy to uvidíte jako velice dobrou investici. Jo? Takže něco investujete do zdraví. Tak. A to byl takový jako krátký vhled nebo krátké okénko do měsíce července pro znamení Beran. Vítám býka u červencového výkladu karet a vítám nejenom býky ve slunci, ale i v luně, Venuši, po případě ascendentu. Tak co červenec? Co červencové energie otevírají pro vás? Hlavní energie měsíce července. Víci. Ups. Tak. Vy tady máte papouška. Tak, papoušek.
Tak máte tady vztahy, práce, zdraví. Tak, a hned mi to napadlo, jak jsem viděla u vás papouška. A papoušek reprezentuje velice aktivní měsíc. Velice aktivní měsíc. A protože papoušek tady bude opravdu reprezentovat drby, informace, komunikace. Jo, opravdu připravte se víc na to, že ten červenec pro vás v rámci komunikace bude poměrně intenzivní, poměrně energetický. Nicméně, více. Já to řeknu takhle. Ono, ten papoušek je i pozitivní, ale i trošku negativní. Jo, protože papoušek, jak on opravdu reprezentuje tu komunikaci, jo, a že to je fakt takový jako intenzivní komunikace, kdy té komunikace je třeba někdy hodně. A papoušek na negativní úrovni reprezentuje drby. A já bych tady opravdu doporučila, protože ten papoušek míří do té vztahové oblasti. Čeká vás opravdu hodně rozhovorů, hodně komunikací, hodně cest. Hodně, řekněme, cest, které se budou týkat do vašeho okolí. Jo, to znamená, očekávejte lidi, kteří budou chodit k vám, známí, kteří budou chodit k vám. Vy budete navštěvovat tyto lidi. Ale taky si budete muset opravdu dávat pozor na určité věci. A tyto věci budou reprezentovat komunikaci, kterou budete prostě přijímat. Jo? Tím, že papoušek opravdu reprezentuje drby a někdy je to takové, co druhý povídal. A vy tady máte ve vztahové otázce, sežeňte si více informací. To znamená, jo, než jakoby na těchto jakoby akcích, večírcích a já nevím, co ještě na různých setkání, jo, pokud něco třeba uslyšíte. A já bych možná doporučila, abyste s tím papouškem to se snažili jako nezdílet úplně jakoby dál nebo třeba nerozšiřovat. Protože co k vám může přijít, nemusí být úplně založeno na pravdě. Nebo ty informace můžou být opravdu neúplné. A to, co já tam prostě vidím, je to, že tím, jak ten papoušek bude působit na vás, to znamená, vy budete chtít více komunikovat, jo, vy se budete chtít více třeba scházet, jo, vy budete chtít prostě sdílet informace s těmi druhými, jo, ale papoušek, jak říkám, to je taková jako, nechci říkat povrchní komunikace, ale je to taková jako komunikace, která prostě plyne, jo, nemá moc příliš velkou hloubku. Takže než opravdu budete rozšiřovat nějaké informace, jo, třeba druhým, známým a nebo rodině, tak si ověřte, že informace, které opravdu říkáte, se zakládají na pravdě. Jo, papoušek vyloženě říká mlčetí zlato. Jo, pokud o něčem něco nevíš, nemáš to ověřené a nevíš, jestli se tyto informace zakládají na pravdě, tak nějakým způsobem raději mlč. Jo? Protože ty energie právě potom ukazují, že vy něco budete sdílet nebo si uděláte nějaký prostě zbrklý závěr, aniž byste si udělali určitý výtah nebo vyhledávání a pak na tom můžete být nejhůře vy. Jo, kdy prstem prostě budou ukazovat na vás, jo, to ona mi to řekla, nebo to on mi to řekl, jo, a pak na tom budete zbytečně ztratní vy, nebo vy budete za ty nejhorší, jo, takže než skočíte do nějakého závěru, jo, i když přijde prostě více na vás a prostě nějaký úsudek, jo, nebo že prostě někoho třeba obviníte nebo osočíte, a tak jo, ty energie vztahu opravdu varují, nemáš dostatek informací, jo, může to být úplně jinak, než se myslíš, a proto buď v té komunikaci trochu opatrný, nebo trochu opatrná. Jo? Takže, jak říkám, papoušek je velice taková jako zbrklá a intenzivní energie ve smyslu, kdy chceme informace hned, a mysl nám proudí mnohem více rychleji s papouškem a tak většinou opravdu, jo, docházíme nějakým prostě unáhleným a zbrklým závěrům. Jo, ale může vám to opravdu tady být si uškodit, pokud se nebudete řídit tím, že ne, radši se ještě zeptám, radši si to ještě jako ověřím, jestli to tak je, jo, a pak to vystřelím, jo, nebo pak půjdu rovnou na věc v rámci té komunikace.
Jo, taktéž papoušek by i naznačoval, jakékoliv třeba nabídky, které se budou týkat něčeho výhodného. Jo, to znamená, že někdo takhle může taky přicházet i k vám. Jo, například máme pro vás super pojištění a přejděte tady k nám, jo, nebo něco takového, máme tady takové a takové benefity, výhody, jo, vy to můžete vidět jako zajímavou nabídku, i tak si dávejte pozor, protože, jak říkám, ta karta sežení, ta si více informací naznačuje, že něco může vypadat až příliš dobře, aby to bylo opravdu pravda, a tak si budete muset sehnat opravdu veškeré podmínky, veškeré recenze, než vás něco takhle jakoby zaujme a vy vypálíte, říct ano, já to chci, pojďme podepsat smlouvy. Jo, takže na to si dávejte být si v měsíci července pozor. Jinak cítím, že s tím papouškem budete chtít více prostě komunikovat, více budete lehčí, odlehčení a možná budete právě více spontánní a k různým prostě záležitostem, ať už je to komunikace, ať už jsou to koupě, ať už je to prostě zvědavost jako taková. Jo, takže ten papoušek nemusí být vždycky jen negativní, jen dávám na co si dávat pozor v tomhle případě. Jinak vás čeká hodně prostě cestování, výlety po rodině, po známých. Taky se připravte, že hodně třeba známých nebo lidi budou chtít více se zbližovat k vám, takže je to hodně aktivní měsíc. Co se týče práce, tak tady pracovní příležitosti nebo celková energie práce by se u vás měla zlepšovat. To znamená, že vy tady můžete třeba zaznamenávat jo lepší třeba nabídky, zvýšení klientely, zvýšení příjmu, jo, kdy máte opravdu jako co dělat, abyste to ustáli. Ale vám to dělá jakoby, vám to bude dělat dobře. Jo, jsem rád, protože penízky se sypou, jo, kšefty se rozjíždějí. Jo, takže pracovně jakoby je to měsíc, kdy budete opravdu stoupat výš. Co se týče zdraví, tady kartičky naznačují jednu věc, a to takovou, že pokud se tady více budou rozhodovat, že budou chtít jako něco změnit v rámci svého zdraví, začít dietu, nebo řekněme začít cvičit, nebo něco takového, jo, cokoliv se bude týkat vašeho zdraví, tak ty kartičky říkají, že než byste neměli vůli, ale že je velká pravděpodobnost, že u tohohle rozhodnutí prostě nevydržíte nebo prostě neobstojíte. Jo, a proto karty říkají, není vhodná doba. Jo, od července třeba se budu držet a budu jíst jenom ovoce. Jo, je to jako kdyby tahle kartička řekla, ty víš, že to prostě nevydrží, jo, protože tě čeká právě díky papouškovi hodně prostě jako příležitostí se setkávat, pít, jíst, jo, odpočívat, jo, být prostě v této energii. Takže jakoby ty kartičky, jakoby ta kartička jako vyloženě naznačovala, prostě to nevydrží. Jo, přijde prostě jiná doba, kdy nějakým způsobem tu vůli prostě udržíš a budeš se cítit více motivovaný. Ale papoušek, to je taková jako distrakce. Jo, a jde léto, takže mám pocit, že možná ta vaše předsevzetí úplně vydržet, co se týče zdraví, nemusí. Pokud plánujete nějaké základní věci, jako je například, co se týče zdraví, protože zdraví není jenom fyzické, ale je to samozřejmě naše krása a podobně. Pokud více by plánovali nějaké estetické věci, vyloženě třeba dám si udělat vlasy, jo, nebo jdu si udělat třeba rty. Teď mluvím opravdu k ženám, ale i samozřejmě k mužům. Pokud by vás napadly tyto věci, odložte to opravdu až na podzem. Já vím, že přes léto chceme být krásné, atraktivní, ale co se týče té kartičky zdraví, není úplně nejlepší doba. Není úplně nejlepší doba opravdu měnit účesy, dávat si jakékoliv plastické chirurgie, něco zkrášlovat na sobě, protože pokud byste to udělali, tak je, já nevím, jak to říct, pokud byste to udělali v tom měsíci červenci, tak prostě cítím, jako kdyby ty změny jsou jako nenávratné, jo, musím více čekat, než to vrátím třeba do původního stavu. Jo, takže odložte si to až opravdu třeba na podzem, až září, třeba říjen. Jo, ale teď bych to úplně nedoporučovala. Tak, a to byly energie pro znamení býka. Tak a já vítám blížence u červencového výkladu karet a vítám blížence nejenom ve slunci, ale i luně, Venuši a popřípadě ascendentu. Podíváme se, co červencový výklad přináší právě vám. Tak, celková energie měsíce července pro znamení blížence.
nevšímejte si mého bebí. Tak. Blížence, co se děje? Máte tady energii vosy. Tak, vosa. Tak, vztahy, práce, zdraví. Vztahy, práce, zdraví. Tak, že by se blížencům blízkalo na lepší časy. Tak, protože vaše celková energie měsíce července, máme tady vosu. Blíženci právě v měsíci červenci, vy můžete jakoby, řekněme, odpustit nebo uvolnit a negativní zkušenosti nebo bolestné, řekněme, zlomené i třeba srdíčko, zklamání, a které jste tak nějakým způsobem nakumulovali za určitý čas. Jo, právě s tou vosou. A ten červenec může opravdu pro vás znamenat. Ten červenec pro vás může znamenat, že nějaká smůla, jo, ať už je to práce, ať už jsou to vztahy, jakoby se láme ve vašem životě. Jo, protože ta vosa, musím to prostě říct, je to jako kdyby jste v určité oblasti zažívali jen jakoby zklamání. Jako kdyby jste v určité oblasti vašeho života nedokázali jakoby něco transformovat, něco změnit. A v této oblasti jste dostávali jedno žihadlo prostě za druhým. Jo, někdy vosa opravdu způsobuje hořkost, jo, já už prostě třeba ani nevěřím, jo, že už to může být takový a nebo takový, jo, nebo lidé třeba do vás rádi velice píchají, jo, a vy se potom musíte stát jakoby těmi, kteří vlastně píchají jako první. Nicméně, já cítím, že ten červenec, jo, jakoby něco transformuje ve vašem životě, jo, jakoby jedna, jako kdybyste překonávali, jo, něco. A vlastně je to jako, kdyby vám třeba život dával citrony. A vy už jako našli způsob, jak ty z těch citronů fakt udělat limonádu, jak z toho prostě těžit, jak z toho opravdu benefitovat. A tím pádem já prostě cítím, jako kdyby ten červenec pro vás reprezentoval jakoby transformace této oblasti. V této oblasti už ti nemůže být prostě ublíženo. Jo, nebo v této oblasti už nebudeš prostě zaciťovat, řekněme, zklamání anebo hořkost. Jo, protože když půjdeme jakoby na vztahy, vy tady máte velké prostě šťastné změny. To znamená, že mnozí blíženci můžou fakt jako uvolnit, jo, něco výrazně pochopit, probudit se a říct si, já už necítím žádný zmatek, já už necítím žádnou bolest, já jsem prostě připravená. Jo, mnozí blíženci můžou právě v měsíci červenci poznat, jo, že v této oblasti můžete mít prostě štěstí. Jo, tady ty karty vyloženě ukazují vztahy, mezilidské vztahy. Jo, takže je to jako kdyby ta bolest nebyla pro nic. Nebo to zklamání nebylo pro nic. Jo, takže některé blížence tady může opravdu potkat v mezilidské oblasti. Jo, prostě nějaká pěkná změna, pozitivní změna, šťastná změna, kdy vy si potom můžete říct, a já už chápu, proč mi to třeba nevycházelo třeba s těmito lidmi, jo? Nebylo to o tom, že mi to nevycházelo s těmito lidmi a z jakýchkoliv důvodů, ale možná tito lidé nebyli pro mě. Ne já pro mě, ale tyto lidi nebyli pro mě. A tam přijde prostě takový jako uvědomění, jo? A pak pochopíte, že ty vztahy jsou úplně jiné, když jste se správnými lidmi a když jste s lidmi, kteří vás obdivují a kteří vás podporují. Jo, tam ty vztahy jsou prostě cítěny úplně jinak. Takže nějaký blíženec tady může mít pozitivní štěstí, transformovat bolestivou vztahovou třeba oblast nebo zkušenost, protože pochopí, že může, že to není opravdu o vás, ale že to je o lidech, s kým jste prostě kompatibilní. Že kompatibilita a mít vedle sebe správnou společnost je to nejdůležitější. Jo, je to nejdůležitější, takže jak říkám, blíženci tady můžou mít velice šťastné nebo pozitivní zkušenosti nebo poznávat velice optimistické lidi, kteří vás vyvedou z tohohle omylu, že já nevím, jste třeba prokletí, anebo že nemáte prostě štěstí. Jo? Tak, co se týče práce, máme tady kartu nepravděpodobně.
Nepravděpodobně. Co to máme? Tak, co je nepravděpodobné? Jo, já tady cítím jednu věc. A to takovou, že si nemáte všímat. Že si nemáte všímat třeba v rámci práce nějakých kolegů nebo nějakých lidí. Jo, že to nestojí vůbec za to. Jo, že to absolutně nestojí za to. A protože pokud vám záleží, jo, nebo pokud vám záleží na různých střetech, jo, kritice, a tak vy tím potom dáváte najevo, že na tom názoru toho daného člověka záleží, jinak byste se neangažovali. Jo? Takže já cítím, abyste si opravdu všímali svého a abyste se nezapojovali do nějakých jako nesmyslných, absurdních diskuzí, jo, které mají opravdu smysl nebo podnět podpíchnout vás. Jo, nebo může tam být prostě nějaký nevybíravý humor. Jo, nemáte si toho prostě všímat. Jo, máte se opravdu zaměřit na to, co je pro vás důležité, protože jakmile se zainteresujete, tak vlastně těm lidem dáváte najevo, ano, mě vlastně na tvé kritice nebo mě na tvém názoru, tvém pohledu záleží. A ve skutečnosti to není pravda. Jo, ale jak říkám, jo, nemáte se zabývat různými nějakými připomínkami nebo stupidními věcmi, co se týče práce, protože některé věci k vám budou prostě protlačovány se smyslem, jakoby si do vás spíchnout nebo být třeba nevybíravý humor, jo, aby se vás to nějakým způsobem dotklo. Vy na to nemáte vůbec reagovat. Tak co se týče zdraví, máte tam správné načasování a ono u blíženců něco může konečně fungovat. Konečně můžou blíženci vidět nějaké výsledky, nebo můžete cítit, že ať už se léčíte třeba s čímkoliv, že konečně vidíte, že něco se uklidňuje, že něco prostě konečně zabírá. Jo? Že něco prostě funguje, že něco zabírá a vy konečně vidíte, řekněme, nějaký progres. Jo, nebo zlepšení, nebo stabilizaci určitého zdravotního problému. Tak jo, a to bylo okénko na měsíc červenec pro znamení blíženců. Tak a já u červencového výkladu vítám hvězdu měsíce a to je znamení rak. A vítám raka nejenom ve slunci, ale i luně, venuši, po případě ascendentu. A já bych všem rakům chtěla popřát samozřejmě krásné narozeniny. Ať jste zdraví, ať naleznete všechno, co potřebujete, hlavně lásku a ať se vám daří raci. Tak pojďme tedy na váš výklad v měsíci červenci. Tak celková energie karet a buď dobrý. Tak, rak. Tak, vaše karta je králík, šťastná doba. Tak, karty nesklamaly. Tak tohle je vaše celková energie měsíce, což velice ráda vidím. Tak vztahy, práce, zdraví. Tak vztahy. Je tu něco lepšího? Práce. Máte tady kartu ano, dáme ještě jednu. Zeptejte se svých andělů. A zdraví. Máte tady kartu zotavení. Tak zdá se, raci, že vám karty vychází nějakým způsobem vstříc, protože ono se opravdu blízká na lepší časy právě pro vás. Máte tady králíka, šťastná doba. A to je pro vás, ten červenec v podstatě je ve vašem duchu. A ve vašem duchu, raci, máte sezónu. A ten králík opravdu reprezentuje, že vaše orientace bude vyloženě a chtít si užívat štěstí, lásku a být obklopen vašimi nejbližšími. Jo, králík to je vyloženě téma domova. Jo, vyloženě opravdu téma domova, rodiny a prostě vytváření opravdu vzpomínek, a které prostě nikdy nezapomenete, které se uchovávají do vašeho vlastního
archivu. Takže hodně prostě té energie se bude točit kolem vás, vašeho nitra a rodiny. Vlastně to, co vás naplňuje a to, co vás dělá šťastnými. Nicméně, musím to říct, když přijde na vztahy pro vás, já cítím, že samozřejmě nemůže tohle rezonovat s každým rakem, ale já prostě cítím, že si tady raci zaslouží v rámci vztahu opravdu něco výrazně lepšího, než a tady přijímají, nebo než si možná dovolují. A já cítím, že jak se opravdu blízká pro raky na lepší časy, tak naciťuju, tak opravdu naciťuju, že vesmír vám chce říci, zasloužíš si mnohem více. A jakoby nebuď příliš skromná. Nebuď příliš skromný, nebo nebuď příliš skromná. Protože vy tady máte jak energii práce, tak i energii vztahu. Protože možná právě vztahy, které jsou okolo vás, tak vy potřebujete něco pustit. Jo, a konečně si uvědomit, sakra, já jsem úžasná ženská nebo úžasný prostě chlap. Ano, nejsem dokonalá a nikdo prostě nebude dokonalý. Ale sakra, já si zasloužím prostě jakoby dobrýho chlapa. Jo, já si zasloužím prostě dobrýho chlapa, jo, který prostě bude ke mně cítit, pro kterého budu třeba priorita. Jo, protože vy dokážete raci vytvořit pocit opravdu lásky, bezpečí. Umíte se o lidi, o své bližní opravdu postarat. Proč byste si nezasloužili někoho, kdo by tohle stejné udělal i pro vás? Jo, takže mnozí raci se budou odpoutávat, řekněme. Mnozí raci se budou odpoutávat od toxických vztahů. Od vztahů, které jim přináší velmi, velmi málo. A cítím, že tohle není taková ta energie, kdy prostě chcete nebo musíte. Nebo spíš musíte. Toto je spíš energie, kdy já to s láskou opravdu propouštím, protože mnozí raci si opravdu začnou uvědomovat. Jo, sakra, já mám prostě na lepšího. Jo, sakra, já se s tímhle třeba kreténem nebudu zabývat. Jo, nebo prostě nebudu tady prostě sedět a plakat, jo, nebo prostě být tady na ocet, jo. Vy konečně, jo, ta energie vám dává příležitost propouštět jakékoliv karmické vztahy, jakékoliv vztahy, které jsou pro vás prostě nedostatečné, jo, vyloženě nedostatečné. Takže radši pro vás, já tady cítím fakt masivní propouštění a cítím vaši energii naplněnosti, spokojenosti a prostě štěstí. Jak prostě odevzdáváte, protože vy budete v nejvyšších možných vibracích. Vy budete v nejvyšších možných vibracích. A co je ještě zajímavé, jo, jak vy budete propouštět tyto toxické programy, jo, co vám prostě neslouží v tom v rámci těch vztahů, tak vy se začnete i ptát, co se týče práce. I v této práci zasloužím si prostě jakoby víc. Jo, a vy začnete dotazovat, jestli jste vůbec na správné kariérní cestě. Jo, jestli je to opravdu v souladu s vámi. Jestli práce dokáže zabezpečit vaši rodinu. Jestli ta práce pomáhá, abyste se více, řekněme, věnovali sobě, svým bližním, svým dětem. Takže tam prostě bude fakt nějaký jako portál ve vašem životě, prostě v měsíci červenci, kdy vy budete mít fakt pocit, jo, v té vysoké vibrace dotazovat úplně všechno. Jo, sakra, já nechci prostě živořit. Já chci třeba trávit čas více se svými dětmi, více trávit se sebou. Jo, ta situace mě nikam neposouvá. Jak vy budete propouštět ty negativní programy, které se budou týkat v rámci vašich vztahů, tak se ta energie bude dotýkat všech oblastí vašeho života. Kompletně. Jo, i té práce. Protože vy tam začnete opravdu fakt přemýšlet, já mám fakt na něco lepšího. Jo, možná nejsem na té správné kariérní cestě, možná, řekněme, používám špatné nástroje, nicméně vy budete vidět, co opravdu chcete. Jo, a jak se k tomu propracovat nebo dostat. A co ještě hodně zajímavé, že vy tady máte i energii prostě zotavení. Vy se spirituálně opravdu dostáváte. Vy se spirituálně dostáváte do určité fáze a prostě léčení. Jo, kdy spirituálně něco krásného prostě propouštíte, jo, a ono se to zaceluje, vy jste už jakoby kompletní. Jo, samozřejmě to zotavení tady může být fyzicky, ale říkám, jo, to je prostě portál ohromné energie, kdy vy tohle prostě propouštíte a necháváte to za sebou. Jo, a tím jste spirituálně opravdu ještě výše, jo, opravdu ještě výše,
Jo, a zvlášť pokud třeba vy v této skupině máte nebo pracujete s energiemi, tak i vaše, řekněme, léčivé schopnosti uzdravovat nebo pomáhat druhým budou mnohem vyšší, protože vy máte prostě za sebou určitý cyklus a spirituální cesty. Jo, to samozřejmě nekončí, jo, ale máte za sebou kus opravdu cesty, kdy jste se zacelili a vlastně vám tam začíná jakoby nový cyklus. Jo, proto cítím ten portál, jo, jak se všechno opravdu láme ve vašem životě, ale láme se to pozitivním prostě, v pozitivním duchu nebo v pozitivním směru. A já vám to radši od srdce přeju. Vyloženě od srdce vám to přeju. Tak a to bylo okénko pro vás radši na měsíc červenec. Tak a já vítám znamení lva na měsíc červenec. Vítám lvy nejenom ve slunci, ale i v luně, Venuši a po případě ascendentu. Podíváme se, co červenec přináší právě pro vás. Tak, celková energie měsíce července. Lvy. Vy tady máte jedenáctku, hvězdice, otevři se nekonečným možnostem, červenci. Tak, lvy, to vypadá hodně dobře. To vypadá opravdu hodně dobře. A řekněme, že vy budete hvězdy měsíce. Možná i hvězdy léta. Jeho jedenáctka vám bude dávat obrovské charisma. Ale také se pro vás budou otevírat různé příležitosti. A to není jako, že se mi otevře příležitost být úspěšná, ale vy tam budete mít těch příležitostí, řekněme, i zapůsobit na lidi, kteří vás přirozeně nemají rádi. Budete více schopni vytvořit dohody, kompromisy. Jo, je to jako, kdyby vám vesmír opravdu vyhověl, teď to může být všechno podle tebe. Jo, ale ne jakoby egocentricky, ale v rovnováze. Jo, to znamená, že ta jedenáctka vám dá opravdu obrovský charisma, řekněme, dostat se do hloubky, jo? Dostat se do jádra třeba obchodu, dostat se do jádra prostě dohody. Jo? Kdy vy budete prostě, pro vás bude s tou jedenáctkou lvy mnohem jednodušší zapůsobit opravdu na lidi. Jo? Dostat určité výhody, prostě polepšit si na mnoho prostě úrovní. Jo? Protože ta jedenáctka vám dá v tom měsíci červenci obrovský magnetismus. To znamená, že jakoby vám vesmír vyhovoval, ano, proč by to nemohlo být třeba podle tebe. Jo? To znamená, že je to jako kdyby jedenáctka vám dávala magnetismus a druhým lidem jakoby otevírala víc, řekněme, kompromisy, vědomí, srdce, když přijde na vás. Takže úžasné. Tak, pojďme tady vztahy. Tak, vztahy máte, ano. Práce. Zdraví. Jo, jak říkám, jedenáctka je nejsilnější jakoby energie právě pro charisma a řekněme opravdu, kdy ten člověk se může opravdu cítit velice, velice úspěšný, jo, ve všech jakoby těch oblastech života. Jo, to není o tom, že prostě vám ty věci to, tady jsou hozeny zadarmo. S tou jedenáctkou je to takové, že jedenáctka má obrovskou determinaci a díky té determinaci tak je to jako kdyby vám svět byl více otevřený. Jo, ano, slyšíme tě, ano, vidíme tě, ano, řekněme, my ti to chceme dát. Jo, to znamená, že ta jedenáctka otevírá pro tu kolektivitu vůči lvům větší vstřícnost. Jo, vidíme tě, rozpoznáváme tě. Ano, chceme se s tebou dohodnout. Jo, ano, jo, vy dokážete, řekněme, i v tom červenci, nebo dokonce i v srpnu, působit na lidi tak, že normálně by vás třeba někteří jedinci úplně třeba před vámi zavřeli dveře. Ale stejně nějakým způsobem ty energie budou působit tak, že i tito jedinci, i ti nejtvrdohlavější jedinci, se kterými třeba vůbec nevycházíte, budou mít prostě vůči vám více otevřenější mysl. Takže vám můžou v mnoha věcech opravdu vyhovět, jo, v mnoha věcech dokonce i uznat nějaké věci ohledně vás, jo, a vám to dá opravdu nejvyšší možnou energii.
Jo, takže v rámci vztahů, v rámci biznisu, jo, s jedenáctkou jste opravdu na vrcholu hry a máte opravdu schopnost, řekněme v měsíci červenci, vydělat poměrně dobré peníze. Jo, nebo fakt jako zažít a právě ten magnetismus, kdy dokážete prostě přilákat k sobě lidi. Přilákat k sobě, řekněme, i potenciální partnery, protože jak říkám, jo, je to jako kdybyste teď s tou jedenáctkou měli být okouzlující. A věřte mi, že to fakt nemá co společného s tím, jak vypadáte, jak se oblíkáte. Prostě s tou jedenáctkou budete zářet. Pro okolí budete více magnetičtí, atraktivnější. Jo, je to jako kdyby jste měli prostě nějakou jako fakt zlatou auru a lidi si nemohli pomoct a nedokážou přestat zírat. Jo, prostě jediné něco atraktivního, jo, prostě je taková zajímavá, zvláštní, jo, nebo dokonce muži, to je prostě nebezpečné kombo. Jo, pokud jste muži, jo, pod znamením lva, tak prostě budete strašně atraktivní pro opačné prostě pohlaví. Jo, takže ženy se do vás můžou zamilovat jenom, když vás prostě uvidí. Jo, nebo můžou prostě na vás zírat. Jo, ženy to samé. Jo, a jak říkám, co se týče mezilidských nebo obchodních, jakýchkoliv vztahů, tak tam máte opravdu obrovskou zelenou. Obrovskou prostě zelenou. Tak, takže, jak říkám, výborné na obchod, výborné na biznis, výborné i to, že vlastně lidé vám budou více vstřícní, více otevření, i kdyby vám třeba ještě, já nevím, před půl rokem zavřeli dveře, teď budou k vám více vstřícnější. Jo, to znamená, že tam můžete mít opravdu i určité benefity, výhody, dokonce i privilegia. Ale víceméně, jo, jak říkám, s tou jedenáctkou vy tomu musíte trošku napomoci. Jo, protože pokud chcete si říct, ano, já chci být teďka přes leto třeba úspěšná, jo, a prostě dosáhnout, řekněme, nějakých konkrétních cílů, běžte do toho naplno, protože ta jedenáctka to kolo opravdu roztočí ve velkém. Jo, jedenáctka je mistrovská. To znamená, že větší věci, větší příležitosti, větší peníze, řekněme, ale také i větší otevřenost, když přijde právě do těch vztahů. Jo, co se týče práce, tam se opravdu řiďte srdcem a tam se řiďte svou intuici. Pokud budete cítit, jo, právě díky kouzelné jedenáctce, já nevím, třeba, já si založím třeba YouTubeový kanál. Běžte, udělejte to. Pokud ucítíte, já podepíšu tu smlouvu, prostě cítím, že to mám udělat, udělejte to. Jo, pokud budete cítit, já si chci sadit tiket, běžte, udělejte to. Máte to pod mistrovskou jedenáctkou. Jo, to je velice zásadní výhradní energie, jo, která opravdu dokáže splnit ty sny. Jo, takže řiďte se tím pocitem. Vyloženě tím pocitem. A co se týče zdraví, protože jak říkám, jo, s tou jedenáctkou vy tady máte všude zelenou. Všude zelenou. Jo, to znamená, že tady jedenáctka je velice pozitivně nastavená. Jo, kdyby tady byly třeba jakékoliv jiné konfliktní karty, tak ta jedenáctka by už potom znamenala dobře si ty věci promysli, protože vše, co uděláš, bude mít double výsledek, tedy dvojitý výsledek. A teď si představte, když s jedenáctkou, řekněme se, něco rozhodnete udělat, ale budete to mít třeba v negativitě, tak ten výsledek, který tam bude, prostě bude dvakrát větší. Jo, dvakrát více se ho budu muset pokoušet odstranit, nebo s tím jednat, jo, nebo to vyřešit. Vy tady máte v tomhle případě všude opravdu zelenou. Jo, takže se toho nemusíte bát. A co se týče zdraví, chce to rovnováhu. Vy se můžete cítit právě díky té velikosti té energie, protože ta jedenáctka bude fakt působit dvakrát více energie, dvakrát více spirituální energie. Jo, a je to jako kdyby jste měli pocit, já nemůžu ani spát. Protože to ani nejde. Jo, vy můžete mít fakt problém třeba se spaním, protože ukotvit tu energii jedenáctky, pokud nejste životní jedenáctky, nebo jste se třeba nenarodili jedenáctého a všechny ty data, které v součtu jsou dvojky, a tak pro vás, jo, v kterýkoliv jiný den, mimo tyto čísla, ta jedenáctka bude působit opravdu jako fakt velice. Jo, já dokážu vyskočit z těla, kolik prostě té energie mám. Jo, takže tam je opravdu to uvést do rovnováhy. Jo, i kdybyste měli 1000 energie, tak naučte se, jakoby teď nepracuju. Jo, nebo teď prostě budu sedět. Teď prostě budu jen relaxovat a odpočívat. Jo, protože jak říkám, to je všechno extrém s tou jedenáctkou, pokud už jste se nenarodili. Jako jedenáctky, nejste životní jedenáctky, nebo jste se nenarodili v jakémkoliv datu, která by měla v součtu dvojku.
Jo? Takže pro ty z vás to bude jako masivní energie. Ale což potom může opravdu způsobit to, že nebudete chtít třeba ani spát, protože to nepůjde. Jo? Takže naučte se odpočívat. Tak, paráda. A to byl výklad pro znamení lva na měsíc červený. A já vítám znamení Panny. Vítám Panny nejenom ve slunci, ale i v luně, Venuši, po případě ascendentu. Podíváme se, co červenec přináší pro vás. Tak, celková energie měsíce je elektrický úhoř. Tak, elektrický úhoř. Tak, pojďme vztahy, práce, zdraví. Tak, vztahy. Práce. Zdraví. Tak. Jo. To nemusím už vykládat. To mi stačí. Chvilku jsem byla taková... Jo, už to chápu. Tak zlepšení zdraví, vztahy, elektrický úhoř. Aha. Dobře, tak to je všechno, co potřebuju vědět. Tak, Panny. Vy tam máte po měsíc červenec elektrického úhoře, což jsou většinou takové jako náhlé zvraty, náhlé změny v dynamice, co se týče opravdu lidí, známých, přátel. I řekněme skupin, kde se jakoby angažujete nebo se kterými se ztotožňujete. A já to řeknu úplně jednoduše. V rámci mezilidských vztahů vás může hodně, tady může docházet k prudkým změnám, protože tady ten elektrický úhoř vám má totiž ukázat, kdo je na vaší skutečné straně a kdo si jen hraje, že je na skutečné vaší straně. Já to vysvětlím takhle. Je konkrétní člověk ve vašem životě, který se může označovat nebo patřit do nějaké jako skupiny pod vás. Nebo jo, kde jste i vy nějakým toho jako součástí. Jde o nějaké prostě napojení. Jo, jde vyloženě o nějaké napojení. A to, co je tam hodně zajímavé, je to, že někdo z této skupiny, ať už jsou to známí přátelé, kolegové, jo, nebo je prostě ve vašem okruhu a vy tam máte nějakou interakci. Tak co je tenhle člověk ve vaší blízkosti nebo v napojení, tak vy se fyzicky, vyloženě nemusíte cítit dobře, neboť tato energie vám krade vaši vlastní energie. A co se bude dít v červenci, je to, že tady náhle dojde k nějakým změnám právě v těchto kontaktech. A řekněme, tento člověk, nebo třeba tato skupina lidí, jednotlivci, skupina, duo, to na tom vůbec nezáleží, tak těto lidé, řekněme, právě díky tomu elektrickému úhoři budou opouštět váš život. Ale vy si hned všimnete, že jakmile tito jedinci vypadli, vyloženě vypadli z vašeho života, vám se bude vracet zpátky energie. Ba, to může mít i velký vliv na vaše zdraví, kdy vy ucítíte, pane bože, mě tak prostě podezřele dobře, když ten člověk není prostě v mé blízkosti, nebo když ho nevidím, nebo když prostě a teď vypadl z mého života. Vy prostě ucítíte nárůst energie, protože kdokoliv tato skupina je, kdokoliv tento člověk je, tak vám po určitou dobu kradl energie. Prostě nebyl s vámi nebo s vašimi vibracemi absolutně kompatibilní. A dokonce bych možná označila tuhle energii jako nepřátelskou. Je vyloženě jako nepřátelskou energii. A když tenhle člověk vypadne z vašeho života, protože ten elektrický úhoř se o to postará,
že ti to lidé odejdou z vašeho života, tak vy se budete paradoxně cítit strašně dobře. Budete se konečně cítit, jako tohle jsem opravdu já. Jo, vám se prostě vrátí veškerá tahle energie, kterou vám kradl tento člověk nebo tato skupina. Jo, a vy prostě hned budete vědět, že je to spojené s tímhle člověkem, nebo že je to způsobené prostě těmito lidmi. Vyloženě. Jo, je to jako kdyby se, já nevím, jo, já vím, že teď to zní jako sci-fi, ale je to jako kdyby se normálně vaše duše jako probudila, a nebo ho znovu vrátila do vašeho těla. Jo, nevím, co to tam máte. Jo, fakt nevím, co jste to tam měli po takovou dobu. Ale je to síla. Je to opravdu síla, protože vy díky interakci s tímhle člověkem, vy jste přišli o nějakou radost. Vy jste přišli opravdu o vitalitu, o nějakou vaši esenci. A teď s tou desítkou pentaklů je to jako kdyby se veškerá vaše síla, vaše esence vrátila zpátky k vám. Jo, takže vy budete hned vidět, že to je spojené s tímhle člověkem, protože to bude tak zřejmé, tak viditelné, tak očividné, že prostě vy budete vědět, že tohle jsem měla díky tomuhle člověku. Jo, a teď mi je to jasné. Teď je mi to jasné. Jo, a je to takové jako varování do budoucna. Jo, hlídat se ty své energie. Jo, jak na vás kdo prostě působí. A neignorovat to, nedávat si za to různé štítky. A nevymlouvat se hlavně. Jo, ale opravdu být si vědomá této energie. Jo, protože tahle energie je fakt jako spirituálně pro vás velice náročná. Jo, až opravdu vyloženě vůči vaší energii nepřátelská. Takže až milé v tom červenci ten elektrický úhor započne, tak prostě někdo náhle opustí prostě váš život. Jo, prostě, jo, může to být třeba kamarád, kamarádka, kdo ví, jo, prostě náhlý nějaký zvrat, jo, nějaké náhle drama a v tomto spojení. Nechte to jít a uvidíte, že fakt instantně se budete cítit dobře. Jo, vy budete mít pocit, aha, tak to ty jsi byl ten upír, nebo to ty jsi byla, jo, prostě ten vampír, který vysával ze mě tu energii. Jo, a já jsem si říkala, proč mi tak divně, odkud to třeba jde. Takže vy tam prostě poznáte, kdo z vás vysával energii a bude vám mnohem, mnohem lépe. Tak co se týče práce, vy potřebujete důvěřovat. Fakt vy potřebujete důvěřovat, že všechno, co se bude dít, je pro vaše nejvyšší možné dobro. Jo, takže tady budete muset zachovat opravdu línu. Jo, protože, jak říkám, ten elektrický úhoř, a když on opravdu začne být aktivní ve vašem životě, a tak v tom měsíci července, jak říkám, jo, buď to bude pod určitou skupinu lidí, kde se stotožňujete, štítek, pod který patříte, a známí, přátelé, vztahy. Jo, to znamená, že tohle může být klidně opravdu profesní oblast. Vyloženě třeba i profesní oblast. Jo, kde se tohle bude prostě dotýkat. Jo, kdy tam prostě bude náhle třeba odtržení. A i když ta situace může vypadat komplikovaně, tak vy najednou ucítíte, proč se sakra cítím dobře. I když bych se teď cítit dobře neměla. A vy to pochopíte, že to je zásah vesmíru, protože není to v souladu s vaší cestou. Jo? A máte tady blízkou budoucnost, to znamená očekávejte, že to prostě bude v nejbližších dnech, týdnech, dokonce i opravdu měsících. Jo? Takže buďte opravdu připraveni na to, že vesmír něco přebírá pod svou kontrolu, ale vy se paradoxně, nezávisle na tom, jak to ze začátku bude vypadat, vy se paradoxně budete cítit dobře. Tak, dobře. Tak a to byl výklad pro znamení. Já vítám váhy na měsíc červenec, nejenom ve slunci, ale i luně, Venuši, po případě ascendentu. Tak, energie měsíce na červenec, celková karta. Tak, vy tady máte kobylku, udělej skok ve své víře. Práce, vztahy, práce, zdraví. Tak, ups. Vztahy, práce, zdraví. Tak dáme ještě jednu kartu na vztahy a práce. Tak karta mi vypadla. Tak, máte tady ode dneška za rok. Práce.
dvojí intuice. Tak. Udělej skok ve své víře. Tak. Váhy. Celková energie karet nebo celková energie měsíce července a i právě kobylka. Kobylka reprezentuje víru jako takovou. Nicméně je jedna věc. Já nechci, aby to vyznělo tímhle způsobem, ale vám ta kobylka říká, udělej skok ve své víře. Když to tarot je většinou opravdu hodně brutálně upřímný. Já to cítím takhle. A co se týče vztahu, co se týče celkové energie, já vnímám jednu věc. Ono být pozitivní ohledně nějaké věci, charakteru lidí, a charakteru určitého vývoje, vývoj vztahu a celkově je fajn. Jo, je to prostě esence, kterou ten lidská duše prostě potřebuje. Ale jak jsem říkala, tarot je většinou brutálně upřímný. A tak ty karty vlastně naznačují. Ano, je skvělé, že seš pozitivní, ale co je důležité, je být také reálný. To znamená, že než opravdu, řekněme, skočíš do nějaké velice pozitivního myšlení nebo pozitivního mindsetu, a tak si rozmysli ty věci jakoby dobře. Jo, a u koho budeš vidět jen dobrý věci a budeš chtít mít velice pozitivní mysl a vidět i realitu. Jo, protože já můžu třeba věřit, že se někdo třeba může změnit, ale například pokud mi ten člověk 10krát ublíží, tak ten pozitivní mindset, to už není pozitivita, to je naiveta. Jo, a jak říkám, jo, ta pozitivita musí jít v ruku v ruce jakoby i s realitou. Jo, já můžu mít pozitivní třeba mindset nebo pozitivní nastavení, když třeba je nějaké nedorozumění úplně poprvé. Jo, a pak můžu mít opravdu pozitivní přemýšlení nad tím, jo, bylo to prostě nějaké nedorozumění, ale věřím, že se to třeba mezi náma už nestane. Jo, ale je taky velký rozdíl, jo, pokud, já nevím, ten člověk mi nerozumí 10krát, kdy 10krát tam máme malé nehody a já mám prostě pozitivní víru, jo, prostě bez jakékoliv změny a to pozitivní nastavení prostě nepřinese, jo, ty výsledky. Jo, buď chtějí opravdu, buď je tam nějaké nakopnutí k nějaké změně, nebo pozitivní myšlení. Jo, prostě to jde v ruku v ruce, tak jako manifestace a všechno. Pokud já budu sedět doma, zavřená, a budu pozitivně manifestovat a věřit, že se mi účty zaplatí, tak nevěřím tomu. Nevěřím tomu, že mi vesmír oknem nebo střechou hodí peníze, abych si zaplatila účty. Jo. Ne, tam to je všechno v ruku v ruce. Jo, víra, kroky, činy, chtění a soulad. Jo, a to je přesně to. Jo, takže váhy, tady v podstatě dostáváte návod, jak tančit s vesmírem. Jo, ano, skoč do něčeho, měj tam tu pozitivní víru. Jo, ale taky si musíš rozmyslet, v jaké situaci, u kterých lidí, a kdy tu víru opravdu můžeš použít a prostě skočit opravdu do neznáma. A kdy už to s pozitivním myšlením nemá co dělat. Jo? Protože to je ta sedmička pohánů, jo? A pokud třeba tě člověk zklame xkrát, tak prostě pozitivní víra, že se to změní jen tak, prostě není a neexistuje. Jo? Pokud, řekněme, někdo udělá nějakou chybičku poprvé, stává se to, nikdo nejsme perfektní. Jo, tam můžete opravdu použít právě tu kobylku slepá víra, jo? Slepá víra nebo pozitivní přemýšlení, že se to třeba nějak vytříbí, nebo že to ta miskomunikace, jo, nebo že můžu prostě odpustit určitou chybu poprvé. Jo? Ale pokud je to xkrát, tak vy si musíte rozmyslet, co to je vůbec to pozitivní jako nastavení. Jo, jestli to třeba potom už nehraničí s nějakou třeba naivitou nebo opravdu právě tou slepou vírou, jo? Takže, jak říkám, používat ten pozitivismus nebo víru
adekvátně k situacím a adekvátně k lidem tak trochu rozdílně. Jo, bude jiné, pokud já skočím a budu si říkat, budu mít dvě osoby. Jedna osoba udělá třeba chybu, ale já budu důvěřovat, jo, že já budu důvěřovat, že to může ještě mezi náma třeba dopadnout dobře. Jo, nebo že ten člověk to myslí dobře. Jo, tam můžu klidně třeba odpustit, ale asi nebudu mít tu stejnou víru a stejnou schopnost u člověka, který mě zklame třeba po třetí, po čtvrté, po páté a pořád stejný důvod. Jo, tam už budu muset být opravdu reálná a i když budu chtít používat to pozitivní nastavení bez jakýchkoliv změn radikálních a zásadních, a to nepůjde. To opravdu nepůjde. Jo? Takže vy tady máte takové jako upozornění, používej svou víru nebo pozitivismus adekvátně k situacím a lidem, ke kterých se to bude týkat. Ke kterých se to vyloženě bude týkat. A tam to používej velice uvážlivě a velice rozumně. Jo, protože jak říkám, můžete být tady lákáni do těchto situací. Jo, kdy tam může být určitý zmatek. Může tam být určitý zmatek, jo, třeba chtít třeba obrátit list, ale vy si budete muset jako ten list přečíst a říct si, jo, můžu vůbec obrátit ten list, jo, bylo to tak radikální, bylo to tak těžké, nebo je to opravdu vhodné pro mě obrátit list, nebo nemůžu ten list obrátit, protože vidím, co na tom listu je všechno napsáno. Jo, tam si to budete muset zvážit velice pečlivě, protože sedmička poháru bude zaznamenávat různý zmatek. Jo, různý zmatek, jestli ano, někomu důvěřovat a skočit do neznáma, mít to pozitivní nastavení, nebo stát na místě a věřit, že se všechno třeba vyřeší. Jo, nebo jo, v podstatě ukončí. Já cítím, že jako by váhy měly opravdu dilema. Jo, mám ti znovu věřit? Nebo mám věřit, že to dopadne jako dobře? Jo, protože je tam ta víra. Nebo je tam ta víra, protože se opravdu něco fyzicky děje a oba nějakým způsobem jdeme k té situaci, nebo já pracuju pro tu situaci, aby to pozitivní konec nebo výsledek měl. Jo, bude tam nějaká aktivita napojená na víru, kdy dělám ty kroky a věřím a proto to dobře dopadne, nebo jen věřím bez jakékoliv změny a vlastně už to padá do takové jako třeba naivity. Jo, tam si ty váhy to budou muset rozhodnout, jo, co je opravdu adekvátní. Jestli změny, jo, anebo opravdu jenom slepá víra. Jo, proto je to takový, že si to máte rozhodnout vy sami. Jo, to znamená, že pokud například někdo fyzicky dělá nějaké věci a opravdu dokazuje, ano, mě můžeš důvěřovat, skoč se mnou, tak samozřejmě bych do toho šla. Protože pokud vidím, že ten člověk, řekněme, opravdu dělá ty věci, tak jak je říká a chce mi to dokázat, pak můžu mít opravdu tu pozitivní víru. Ale pokud někdo jen žvatlá, jen mluví, ale žádné změny nejsou, tak tady bych byla více opatrná. Jo, co se týče vztahu, protože jak říkám, jo, můžete být tak jako uchyceni. Uchyceni do určité pastičky. Jo, jestli třeba něco obnovit, jestli něco získat, jestli něco odpustit. Jo, máte tam prostě nějaký vzorec. Takže tu víru používat adekvátně a se změnami. Jo? Nebo ty změny musí dělat daný člověk. Tak co se týče práce, tam jste následování k tomu, abyste výhradně opravdu poslouchali svou intuici. Jo? To znamená, že nedělat nic. Jo? Nedělat nic, co by vycházelo právě proti té intuici. Jo, vám to může potom výrazně jakoby pomoci a řekněme jít potom správným směrem nebo dělat ty kroky tak, aby to pro vás vyšlo dobře nebo pozitivně. A co se týče zdraví, tak vy tady máte jakoby neutrální karty s kartou hojnosti. Jo, to znamená, že vaše zdraví by mělo být po měsíc červenci v adekvátní formě. Tak a to byl výklad pro znamení váhy. Tak a já vítám štíry u vašeho červencového výkladu karet, vítám štíry nejenom ve slunci, ale i luně, venuši, po případě ascendentu. Tak celková energie karet na měsíc červenec. Tak vy tady máte papouška.
Pantel. Tak, vy jste lovci. Vy jste lovci. Tak, panter je pro vás příznakem éry. Toto není definitivně výklad na červenec. Protože panter startuje u vás a poměrně dlouhodobý nebo éru života. Jo, to není opravdu červencový výklad, to upozorňuji hned. Vztahy, práce, zdraví. Tak, panter je u vás totiž éra. Panter je totiž u vás jakási éra, protože tady máme dvě poměrně zajímavé energie, papouška a panter. A toto je zajímavá kombinace, která se mi málo kdy stává s tím panterem. Tak, panter to je vlastně změna éry, kdy, jak se to slovo říká, já si musím vzpomenout. Já nevím, jak to říct. Dobře, já to řeknu jinak. Toto je totiž změna éry, změna charakteru. To znamená, že když člověk je například, jo, já to vysvětlím takhle, když je třeba člověk třeba od svých 20 let do, já nevím, jo, třeba plácnu něco, do 35 a třeba sladká holčička, jo, nebo má takovou tu vibraci, hodná holka, a když má vibraci, opravdu dělám všechno podle pravidel, jo, a prostě já jsem ta, nechci říkat oběť, ale ono je v tom, v přírodě to je ten, kdo loví a nemůžu si fakt vzpomenout. Já se moc omlouvám. Jo, takže vy definitivně se budete měnit, jo, z té hodné holky, hodného kluka. Vy se budete měnit na období, prostě je to éra, jo, kdy víc budete spadat do energie lovců. Jo, ať už jste ženy, ať už jste muži. A pro ženy je to v podstatě opravdu éra života, a kdy nebudete prostě sladkými holčičkami, nebudete hodnými holkami. Jo, to už máte opravdu za sebou a vám tady tohle období ukázalo, jak moc bolestivé to umí být. Jak moc bolestivé to umí být. Takže vy v této éře, ať už jste opravdu muži nebo ženy, tak ženy se budou stávat opravdu tou energií femme fatale. Jo, to znamená, že a jsem tak odzkoušená, prozkoušená životem, že v podstatě jakoby moje DNA se mění, jo, moje energie se mění. Hodně prostě se věci bude měnit, ale to neznamená, že tak já se moc omlouvám za přerušení a já bych pokračovala. Tak, jak jsem říkala, ženy se budou stávat opravdu ženy femme fatale. A to znamená, že oni se tak jako přehodí ty role. Jo, z hodných holek, které prostě už něco vytrpěly a ty vztahy je transformovaly. Tak, je, tak vás transformovaly z tohohle důvodu, abyste vstoupili, řekněme, do této éry. Jo, kde řekněme, vy si nenecháte už nic jako líbit. A zároveň vám to bude dávat určitou prostě moc. Jo, to znamená, že pro ženy ve znamení štíra, vy jste vždycky tohle v sobě prostě měli, ale tam musela být prostě nějaká aktivace. A proto ženy tohohle znamení si opravdu prožily. Jo, většinou hodně silné, intenzivní, dramatické, dokonce i karmické vazby. Jo, aby vy jste, vlastně vás tu celou dobu opravdu na tuhle připravovala, na tuto éru. Jo, na tuto éru. Jo, kdy budete prostě nebezpečně atraktivní a kdy vy budete těmi, jo, kteří budou dávat ty lekce. Jo, řekněme nevědomým mužům, kteří budou dávat, které budou přetahovat velice mocné lidi, probuzené lidi, vědomé lidi. Jo, takže vy jste se tady transformovali proto, abyste pak zrcadlili tyto lekce a vy byli těmi učiteli pro ty ostatní. Tak samo to budou i muži. Jo, muži, kteří, řekněme, byli nedoceňováni, jo, kteří potkávali třeba ženy úplně různého prostě charakteru, tak vy budete opravdu transformováni do této energie. Jo, je to začínající opravdu éra pro vás.
Jo, to znamená, že muže budou vstupovat prostě do své síly a řekněme, budou se mít o co podělit. Řekněme, protože budete přitahovat, jo, ženy, které to budou prostě potřebovat. Ženy, které budou potřebovat tu vaši energii, to vaše vedení a tady tyto vaše životní zkušenosti. To znamená, že budete těmi, kteří dokážou pomoct v jakékoliv formě nebo v jakémkoliv obsahu. Jo, takže toto jsou dlouhodobé energie. Krátkodobé energie je, co tady máte? Vy tady máte v rámci vztahu hledat znamení a to je fakt propojené na tu éru. Jo, to máte fakt propojené na tu éru, protože vám se už nějaká znamení může prostě dostávat. Jo, už to můžete opravdu cítit ve vzduchu, cítit to v kostech, že něco se opravdu radikálně mění. Jakoby ve vás, ale i v té dynamice to začnete vidět. Jo, jaké lidi začnete prostě přitahovat. Protože jak říkám, teď se budete stávat vy těmi učiteli, kteří budete dávat prostě lekce. Jo, já vím, že to teď zní tak jako brutálně, ale vy budete těmi, kteří budou dávat lekce. Jo, a nemusí, lekce nemusí znamenat, že to musí být hned špatné. Jo, ale ty lekce budou i užitečné pro tyto lidi. Jo, v rámci vztahu. Jo, aby se tam něco odemklo. Vy teď budete čistit a vytahovat. Jo, ale vám to nezebere vůbec nic. Vám to nezebere vůbec nic. To znamená, že budete přitahovat takový typ lidí, kteří to bude prostě potřebovat. A vy jim už jenom přítomností a vaši ohromnou silou budete aktivovat. Jo, prostě věci, které se musí prostě uzdravit. Tak, co tam máme dále? Co se týče práce, tato éra vlastně i u vás aktivuje. Jo, jak říkám, v éře té hodné holky, hodného kluka, jo, neschopného nějakým způsobem, řekněme, transformovat ty věci, protože v této éře jste mohli opravdu zaznamenávat štěstinu spíš dolů. Jo, štěstinu spíš dolů, nebo spíš takovou jako výkyvové nestability v rámci třeba financí, práce. Jo, a tím, že vy tam vstupujete do toho pantera, tak vlastně tady se role mění. A i v té práci tam budete mít prostě velkou transformaci. A kdy vaše kariéra, práce bude úplně přebudovaná. Jo, to znamená, že i éra prostě jako moci a síly se bude postupně budovat po několik let. Možná i dekádu. Možná i opravdu dekádu. Jo, takže jak říkám, vy tam teď máte něco transformativního, co se týče opravdu úplně resetu a něco je radikálně změněno i ve vás. Nebo se to teprve bude viditelně projevovat. Zdraví. Tady může být teďka těžce v nerovnováze. Díky tady tomuhle procesu. Protože než se nějakým způsobem nastavíte, tak i to tělo může být slabší, unavenější. Jo, než ono si zvykne opravdu na tu energii. To znamená, že postupem vy budete nabírat určitou stabilitu, dokonce i vitalitu. A nebo budete objevovat věci, které jste možná předtím nedokázali. Jo, tady jsou fakt ohromné, ale ohromné radikální změny. A vy to fakt nemáte na červenec, vy to tam máte minimálně na dekádu. Jo, to znamená, že vy tady můžete prožít úplné transformace. Uvedu příklad. V energii papouška například, abyste pochopili, jak ty transformace budou fungovat, tak například v papoušku může tady být muž, který může mít třeba přes 100 kg. Jo, to znamená, že on je nějakým terčem, řekněme, výměny síly, výměny energie, kdy on bude přitahovat, řekněme, velice silné ženy, ale nějakým způsobem oni ho budou učit určité lekce. A když on potom vstupuje do éry pantera, tak vlastně je tam nějaký reset. Opravdu, já nevím, kde prostě v jádru duše je tam prostě reset. Jo, protože ty zkušenosti jsou nabrány taktéž, možná za 10-20 let. A on, jak bude vstupovat do éry pantera, tak vlastně on bude tím lovcem. Jo? On bude teď přitahovat, řekněme, ženy různého vlivu, jo? Kterým on bude ukazovat něco, které bude učit něco. Jo? Je to prostě výměna té energie. A co se týče celkově té energie, v rámci toho fyzického zdraví a těla, tak jak říkám, ze 100-kilového chlapíka, který byl, řekněme, vždycky zklamaný v lásce, jo, nebo to měl své vlastní bloky, tak všechny ty vztahy ho něco učili. A co se bude dít, je, že za tu éru
jo, která začíná s Pantherem. Ten chlapík se ze 100 kilo promění, řekněme, v 50-70 kilovýho chlapíka, který nabere svaly, bude neskutečně atraktivní. Jo, a teď on si bude prostě užívat vlastně tu éru, té transformace. Jo, to znamená, že na začátku tam může být opravdu slabá vitalita. Jo, uvědomění si, fakt jsem třeba k něčemu, nebo mám to úplně naprd. Jo, a teď ta éra, ten pater prostě začne kikat. Jo, a ten panter vlastně toho člověka donutí, hele, pojďme obrátit hru. Pojďme prostě obrátit hru. Jo, takže ze 100-kilového chlapíka se může opravdu stát během těch 10-20 klidně let. Jo, může to být i kratší doba. A chlapík, který automaticky omládne, a tím, že zhodí 30-40 kilo, nabere 20 kilo, 30 kilo svalové hmoty, bude atraktivní, začne se jinak oblékat. A on bude, řekněme, ten lovec. Protože vždycky byl v podstatě, řekněme, ta oběť. Jo? Nebo něco v tomhle smyslu. Takže tady to bude vážně. Tady to bude vážně zajímavé. A tak to bude ostatejné u žen. Jo? Ženy, které prostě dovolovaly jakékoliv týrání, jakékoliv jo, prostě hříchy na sobě. Neměly tam žádnou rovnováhu. Tak tyto ženy se stanou obrovsky mocné. Obrovsky opravdu mocné. Jo, a začíná i éra, kdy se budou stavět hodně dobře finančně, stejně tak jako muži. Jo, ale na začátku je tam prostě nějaký fyzický, řekněme, zlom. Třeba mentální zroucení, fyzická prostě slabost, jo, fakt nebo nerovnováha těle. Než se ten panter ve vás plně adaptuje. Tak, to byl výklad pro štíry. Tak já vítám Střelce u červencového výkladu karet. Nejenom Střelce ve Slunci, ale samozřejmě v Luně, Venuši po případě Ascendentu. Tak červencová energie karet. Tak máte tady Vlka. Vztahy, nezdávejte to. Práce, meditace, zdraví, čekejte. Tak, vy tady máte Vlka. Červencová energie může znamenat pro určitou specifickou skupinu Střelců, že vy jste na to sami. Vy se můžete v tom životě teď jakoby cítit, jako jsem na to sám. Jo? Do čeho jsem se to třeba dostal. Ale a tady tenhle pocit, že jste třeba na něco sami, nebo že máte být sami, nebo že jste na něco sami, se v červenci může měnit jako právě je dobře, že jsem na to sám. Jo? Tady vlastně vy budete chápat určité události za poslední nějakou dobu, kdy si uvědomíte, že vlastně veškeré zkušenosti, které by vám byly dany, ať byly to problémy, ať to byly radikální věci, a takže vlastně jste schopni tyto věci opravdu zvládnout a překonat. A víte proč? Protože život vám dává výzvy. Já vím, že teď pro člověka, který třeba řeší problémy o 106 pořád dokola, že je to jako slyšet unavující a možná je to fakt klišé. Ale pro vaši specifickou skupinu a je to jako výzvy, je v podstatě jakoby kořením života pro vás. Jo? A hlavně to překonávání. Jo, kdyby život byl pořád jenom úspěšný, pořád jenom takový, že nám všichni pomáhají, že se máme rádi, byl by život možná pěkný, ale byl by v podstatě počase velice fádní, jo? A nemotivující. Takže vám tím vesmír chce říct, že vy v červenci pochopíte, že vlastně dokážete překonat určitý problém nebo určitou výzvu, že jste schopní to zvládnout sami a že z toho máte opravdu ještě větší radost, že vlastně nikoho nepotřebujete. Ne jakoby na pořád, ale v této konkrétní situaci. Jo, to znamená, že Střelci tady v červenci překonáte určité obrovské výzvy nebo krize nebo dokonce problémy a budete na sebe právem pyšní, jo, že ano, bylo to pro mě náročné, kritické, ale
překonal jsem to. Našel jsem prostě řešení a dokázal jsem to zvládnout a neutopit se. No, takže střelci tady můžou ve své podstatě najít, řekněme, nějakou, nebo překonat nějakou stagnující krizovou situaci, kdy měli pocit, jsem prostě hozen do vody a neumím plavat. Ale nakonec zjistí, že umíte velmi bravurně plavat, nebo že vaši nepřátelé neumí plavat a proto jste se ocitli ve vodě. A vy to vlastně pochopíte jako velký dar nebo požehnání. Jo, zatímco jsem byl hozen do vody, abych tady byla, nemůžu z té vody výjít ven, tak vám vesmír dává najevo, nebo i vy na to přijdete, že jste byli hozeni do té vody. Ne protože neumíte plavat, ale protože vaši nepřátelé neumí plavat. Jo, kdežto vy jste byli v té vodě poměrně dlouho, ale neutopili jste se. Jo, takže vy pochopíte, že jak moc silní jste a jak moc tahle situace je ve vašem životě dočasné. Proto vy tam máte ve vztahové oblasti, nevzdávejte to. To znamená, že překonáte nějakou krizi, která se bude týkat vztahu, která se bude týkat, řekněme, obchodů, klientů. Jo, nemusí to být vždycky jenom romantická úroveň, ale i úroveň pracovní. Jo, kolegiální vztahy, klientské vztahy, jo, profesní vztahy. Takže vy tam překonáte nějakou jako díru nebo mezeru a vlastně půjde to jakoby vaším směrem. Tak, co tam máme dále? Práce, meditace přináší odpovědi, jak říkám, je to určitá stagnace. Jo, je to určité, kdy se na hmotné úrovni nic nehýbe. A jsem z toho fakt jako v krizi, protože bože, já se topím, pomoc mi, zachraň mě. A Bůh vám odpovídá, jo, teď ty v té vodě stojíš, ty se netopíš. Jo, takže, jak říkám, jo, co se týče práce, může tam být stagnace, nedostatek klientů, nedostatek peněz, nedostatek klientů vaší firmy, cokoliv, jo, odstávky, jo, nebo něco takového, kdy fakt můžete si říct, pane bože, jak bude moje budoucnost, jo, jak tady vůbec budu třeba finančně jako zvládat, jo, ale jak říkám, ta situace je opravdu dočasná, velice dočasná. Co se týče zdraví, psychiky, spirituality, jak říkám, máte tam energii, čekejte. Jo? To znamená, vy byste neměli dovolit, aby tato situace se fakt jako ovlivňovala, protože přílišné starosti budou mít velký vliv na vaše zdraví. Jo, na vaše zdraví, vy si tím ubližujete. Jo, jak to prostě bude dál, že jste na to sami. Věřte, že tahle situace je opravdu dočasná, vy nebudete vlkem na pořád. Jo, nebo na nějakou delší dobu. Jo, takže rozmyslete si, jakým způsobem se zabýváte budoucností, touto situací, tímto problémem, protože jakoby strach, otázky budoucnosti, jo, a tady tohle vám fakt neprospívá skutečně vašemu fyzickému zdraví. Jo, takže máte se v té chvíli jakoby alespoň uvolnit a ono se to jakoby rozjede. Střelce v července. Tak, a to byl červencový krátký vhled pro znamení. Tak a já u červencového výkladu vítám znamení Kozoroha a vítám Kozorohy nejenom ve Slunci, ale i Luně, Venuši, po případě ascendentu. Tak, Kozoroze. Máte kartu želvy. Tak jak to Kozorozi dáváte? Pro vás želva může být taková jako frustrující. Tak vztahy, správné načasování, práce, zdraví. Zeptejte se svých andělů. Tak. Tak, kozorozy. Máte tady energii želvy. Já mám dobrou zprávu. Chtěla jsem říct, že mám i špatnou zprávu, ale pojďme nejprve na ty dobré zprávy. Tak, já to řeknu takhle. Ta želva, to není úplně nejrychlejší zvíře.
ale takové zajímavosti u želvě. A dáme příklad i lva. A lev se v přírodě dožívá zhruba takových nějakých 10, třeba 20 let. Proč se dožívá, řekněme, 10-20 let? A ze spirituálního hlediska, tak ten lev je pořád nazlobený. A ten lev pořád jakoby, jo, prostě řve do té přírody. Jo, a on pořád jakoby vydává nějaké zvuky. Jo, i když je agresivní, mocný, jo, je to král džungle, tak paradoxně se lvy dožívají 10-20 let, protože oni mají problémy, jo, se stekem. Jo, oni nejsou zrovna úplně klidná a klidná zvířata. Kdežto želva je pomalá a má svůj krunýř, do kterého prostě zaleze před, řekněme, světem a tak dále, zůstává jakoby ticho, zůstává v ústraní. A přesto se želva dožívá 150 až 200 let. Co to pro vás tady znamená? Znamená to u vás jednu věc, že ať je ten život nastavený teď jakkoliv, může být opravdu frustrující, tak ano, vy jste teďka schovaní ve své uletě. Ale ta dobrá zpráva je, že vy jdete dobře, že vy jdete správně. A že i když ty výsledky s těmi svými kroky děláte opravdu hodně pomalé, nebo okolnosti kolem vás jsou pomalé, tak je to jako kdyby vy máte se kam schovat. To znamená, že vy ty výsledky uvidíte sice pomalu a postupně, jo, nedojdete nejrychleji do své destinace, ale vy máte zaručeno, že do té destinace tak či tak dojdete. Jo, i když to může nějakým způsobem trvat. Jo, i když to může nějakým způsobem trvat. A je to jako kdyby ta želva reprezentovala, máš se vždycky kde schovat. A to, kde se máte vždycky kde schovat, je vaše nitro. Jo, je přijímání věcí takových, jakých ve skutečnosti jsou, kdy já cítím klid a já cítím mír. Jo, takže s tou želvou můžou různé výsledky, situace mít takový jako fakt želvý krok, ale jdete dobře a ty výsledky se prostě dostaví. Ať je to cokoliv ve vašem životě, k těm výsledkům se dostáváte pomalu, ale jistě. Tak, co se týče vztahů, vy si tam něco budete dořešovat, kozorozy v července. Vy si tam budete něco dořešovat v července. Jo, a budete řešit něco s druhými lidmi. Ať už jsou to partneři, ať už jsou to lidé okolo vás, vy si tam něco budete řešit. Vy budete schopni mluvit racionálně a zároveň i emočně o svých pocitech. Jo, kdo co třeba podělal, kdo co prostě zkazil, dokážete si tam i uznat svoje vlastní chyby. Ale hlavně ta sedmička pentaklů jakoby ukazuje, jo, konečně teď třeba mluvíme o svých pocitech, co vůbec třeba nefunguje, jo, proč jsem udělal tohle, a proč si reagovala takhle. Jo, tam můžete mít opravdu takové jako vyjádření, nebo spíš jako probrání určitých situací, proč to třeba nefungovalo. To znamená, že jo, ten druhý člověk je vám schopný říct, hele, já jsem se cítil tak a tak, proto jsem se zachoval tak a tak. Nebyl jsem si vědomý toho, že když to udělám tak a tak, že ty se budeš cítit tak a tak. Jo, vy jste potom schopni opravdu otevřeně i mluvit. Jo, ty si to udělala tak a tak, já jsem se cítila tak a tak. Jo, takže je to jako kdyby tam fakt to bylo opravdu hodně o probírání třeba starých záležitostí nebo věcí, které působily, jo, nebo se dotkly, jo, vašeho vnitřního dítěte, vašich emocí, nebo vám prostě ublížily. Takže je to jako kdybyste teď byli opravdu připraveni, jo, se s určitými lidmi, jo, racionálně a přesto velice otevřeně promluvit o svých pocitech, nebo jak ty činy těch druhých lidí působí na vás, ale i ti lidé budou schopni vám říci, hele, takhle si třeba na mě působil a takhle jsem to udělal. Jo, protože v té chvíli jsem to cítil jako nejvíc správné. Jo, takže jste schopni, řekněme, dojít k nějakému vysvětlení nebo osvícení, když přijde na určité problémy ve svých nebo ve vašich vztazích. Tak, co se týče práce, máte tady energii nepravděpodobně. Pokud by se tady někdo ptal, jestli tady bude něco jakoby s prací, jestli najdete práci nebo něco takového, tak ten červenec tomu tolik úplně neodpovídá. Uvidíme, co tam je.
Ne, je to jako když by třeba někdo tady hledal práci, nebo zvažoval by třeba změnu v práci, tak ten červenec není úplně pro vás adekvátní. Jo? Máte dobré nastavení, ty karty říkají, ano, je to správné rozhodnutí, ale není správné načasování. Jo, to znamená, že si počkej. Jo, počkej si. Jo, ale jinak tvá volba ohledně práce je správná. Ale není teď dobrý čas. Jo, nejsi ještě připraven v některých věcech. Zdraví, zeptej se svých andělů. Zeptejte se sebe, jak se cítíte, co na vás nejvíce působí. Protože u vás, co se týče zdraví, je, jak vy se cítíte uvnitř. Jak vy se cítíte uvnitř, tak vy musíte adresovat svou citovou úroveň. Ano, kde jste nespokojeni? Jo, protože tohle na vás může zdravotně opravdu hodně působit. Takže vy se musíte ptát sami sebe. Jo, kde jsem nespokojený? Jo, a třeba v materiálním světě, kde jsem nespokojený v životě? Jo, protože vy díky této oblasti potom můžete najít, jo, kde i fyzicky nejste vybalancováni. Jo, protože tam, kde nejste, řekněme, spokojení ve hmotě, tak se to později ukáže i ve zdraví. Jo, pak se to ukáže i ve zdraví. Protože všechno v tomto životě je spojené i s námi. To znamená například, pokud já budu strašně neflexibilní jako kozoroh, strašně neflexibilní, budu fixovaná, tak budu mít pravděpodobně problémy s kolenama. A pokud budu mít strašně fixní toxické názory, budu mít akné na celých zádech. Jo? A nebo pokud prostě nedokážu strávit prostě minulost, budu, já nevím, pořád se držet nějakých zrad, jo? A to, co mi kdo udělali ostatní, pravděpodobně budu mít zažívací problémy. Takže sledujte, kde jste vy v životě nespokojení, z jakou oblasti života to působí a kde cítíte třeba zdravotní problémy. A abyste to dorovnali, změníte něco ve hmotě a objeví se to na těle. Tak a to je výklad pro znamení. Tak já vítám vodnáře u červencového výkladu karet a vítám vodnáře nejenom ve slunci, v luně, Venuši a nebo ascendentu. Tak celková energie karet na měsíc červenec. Máte skunka, penízky a hodnota, investice, penízky, hodnota a investice. Tak, vztahy, poslouchejte svou intuici, práce, láska, rozmyslete si to. Máte tady skunka. Tak celková energie měsíce července reprezentuje vaše penízky. Vaše penízky, vaše finanční situace jako taková. Takže vodnáři budou poměrně zaneprázdněni. V červenci právě svým příjmem, svými penězi, ale také výklady a také výdaji a náklady. A ty karty v podstatě říkají, nikdy nešetři třeba na lidech, které máš skutečně ráda, nebo nešetři vyloženě na sobě. A pokud, řekněme, máš úplný opačný problém, tak tam může být, řekněme, něco, co si prostě kompenzujete. Jo, co má trošku hlubší význam s tím, jak zacházíte s penězi, jaký máte vztah k penězům, jestli jste ti, kteří si vždycky dopřejí, může to tam mít nějaký skrytý význam, pokud naopak šetříte, má to stejný význam. Takže, jak říkám, červenec bude opravdu, jakoby nešetřete na lidi, které máte rádi. Jo, nešetřete na lidi, které máte rádi. A zároveň, pokud máte třeba nějaké problémy s financemi, kdy buď třeba už extrémně na sobě šetříte, nebo extrémně utrácíte, máte nalézt rovnováhu. Máte nalézt opravdu rovnováhu.
Jo, protože říkám, celý ten červenec budete řešit prostě peníze. Jo, co třeba koupit s druhým lidem, co ne, kde ušetřit, kde si právě hodně dopřát. A vy byste tam měli najít opravdu jakousi rovnováhu. Jo, to znamená nějaký zlatý střední bod. A co se týče vztahů, a tak vám něco může tady jako dojít. Jo, já nevím, pro koho teď ta zpráva je, ale ono se to fakt bude týkat i peněz. Jo, je to jako kdyby nějaký vodnář, nebo třeba jen malá skupinka vodnářů měla pocit, že se třeba určitý člověk s nimi stýká jen, nechci říkat kvůli penězům, ale jen kvůli určitým věcem, že to jako by nemusí být upřímné. Jo? Je to jako kdyby si takový jako vodnář třeba myslel. Jo, nebo samozřejmě to může být i opačně, kdy si to někdo může myslet takhle o vás. Jo, kdy prostě ta energie těch vodnářů, jo, je jakoby opravdu ta hodnota, ta sebehodnota, jo, a jaký mám vztah prostě k majetku, ke hmotě, k financím. A teď mi to přijde, jako kdyby buď nějaký vodnář nebo skupina vodnářů měla prostě pocit, já si fakt myslím, že třeba, já nevím, ta žena se třeba se mnou stýká právě, já nevím, třeba proto, že mám peníze. A nebo že pro ní dělám třeba pěkný věci. Ale kdybych ty věci prostě pro ní nedělal, tak by se třeba se mnou vůbec nescházela. Ale samozřejmě, jak jsem popisovala vodnáři, tohle si někdo může takhle myslet třeba i o vás. Jo, že se může říct, já nevím, ten člověk se mi ozývá jenom, když třeba něco potřebuje. Nebo ten člověk je se na mě třeba jenom milý proto, protože třeba platím tohle, jo, nebo zařizuju tohle. Jo, a je to jako kdyby ten člověk měl takový jako fakt hluboký pocit, že to tak prostě je, ale není si tím jistý. Jo, není si tím jistý. Jo, takže to tam může opravdu vyvstávat. Jo, mám takový prostě pocit, že se třeba se mnou stýká žen, protože jsem hezká. Mám takový pocit, že se třeba se mnou stýká žen, protože tam je třeba sex. Mám pocit, že se pro mě se mnou stýkáš, nebo že mi voláš, nebo že jsi na mě milá, jen protože dokážu ti zařídit tohle. Nebo něco takového. Jo, může to být fakt obou strany, nebo jenom z jedné strany, jo, když přijde napojení jakoby na vodnáře. A tady to bude prostě vycházet z nějakého, jako právě z nějaké sebehodnoty, nebo nízkého sebevědomí, jo, kdy můžu mít pocit, že mě třeba někdo využívá, protože mám tohle, nebo protože právě tohle nemám, jo, tak proto se ty lidi chovají ke mně tak, jak takhle, jo. Jak říkám, může to být romantický vztah, ale může to být okolí jako takové. Takže něco v červenci bude silně aktivováno v pozici vědomí nebo sebehodnoty, protože tam se potom budou aktivně jakoby ukazovat pocity. Ten člověk se třeba se mnou vídá, protože třeba, já nevím, mi třeba pomáhá, jo. Takže takové věci tam potom můžou vyvstávat. A vy se budete muset fakt jako, vy budete muset vidět, co fakt přichází od intuice a co jde spíš z negativního programu. Jo, co jde opravdu z negativního programu, abyste potom nešlápli vedle vodnáře. Tak, co se týče práce, máte tady energii lásky a já to řeknu takhle, někteří ti vodnáři můžou právě jakoby se zamilovat, jo, do někoho třeba z práce, jo, můžete prostřednictvím práce poznat někoho úžasného, někoho zajímavého, jo, nebo můžete, prostě může se vám z ničeho nic líbit někdo, kdo s vámi třeba pracuje už strašně hodně dlouho, jo, takže tady se něco opravdu rodí, jo, prostřednictvím prostě pracovních příležitostí nebo práce jako takové, protože s tou prací je prostě spojen pocit, že někdo se mi začíná líbit víc, než je zdrav. Jo, takže něco může prostě tady gradovat nebo se teprve rodit, jo, v oblasti lásky. Jo, nebo klidně vám může přijít nový kolega nebo nová kolegyně a vy si řeknete, pane bože, ta je zajímavá, nebo ten je zajímavý, jo, úžasná. Jo, asi jsem se zamiloval, jo, a je tam jakoby, jo, chci to více třeba prozkoumat. Takže to se tam může dít,
na úrovni práce. Co se týče zdraví, jak říkám, jo, můžete být tady si nejistí právě tou svojí sebehodnotou, jo, můžete mít pocit, že třeba, já nevím, lidem za nic nestojíte, jo, nebo oni můžou mít stejný pocit k vám, na vás to potom může působit také. Jo, takže jak říkám, jo, musíte si uvědomit, co vychází z vaší intuice a co vychází z negativního programu. Protože tohle jde velice lehce zaměnit vodnáře. Tak a to byl výklad pro vodnáře. Tak a já vítám poslední znamení, vítám znamení ryby. A vítám ryby nejenom ve slunci, ale i luně, venuši, nebo ascendentu. Tak červencové okénko pro vás. Tak a vy tady máte svou osobní kartu velrybu. Tak. Vztahy, práce, láska. Vztahy, práce, láska. Dobře. Tak, já na tu velrybu musím opravdu upozornit, protože velryba je tady, pokud je velryba dobře nastavená s vámi, tak to může být to nejúžasnější období, fakt nejúžasnější období vašeho života. Ale pokud velryba není dobře nastavená, a tak je to jako kdybyste měli třeba nějaký úžasný sen, úžasný nápad. A řekněme, dopadlo to úplně špatně. Jo, dopadlo to úplně špatně, protože to velryba to všechno spolkne. Jo. Takže já to vnímám takhle. S tou velrybou, protože ono je to opravdu kolektivní, ale vím, co velryba dokáže. Pokud jste náhodou viděli teďka vlastně ten skandál nebo vlastně tu událost s tou ponorkou, jak se vlastně ta výprava těch 5 milionářů rozhodla jako dobrodružství zaplatit tolik peněz a vyjet do hlubin právě Titaniku, kde se Titanik nachází, tak to je právě velryba. Protože velryba s vámi musí být v souladu. To znamená, že ta velryba musí být řekněme, v kompatibilitě s vaším znamením, s vaší energií roku, jo, aby, řekněme, váš sen nebo váš nápad, aby se obrátil, řekněme, ano, ve splněný sen. Protože ta velryba potom je velice destruktivní, protože velryba je největší hloubka. A ona taky reprezentuje, jakým způsobem z tohohle života odejdeme. Jo, ve spirituálním nějakém závěru našeho života. Jo? Takže s tou velrybou opravdu opatrně. Jo? Zvlášť vy ryby. Jo? To znamená, že určitě nějakým způsobem bych s tou velrybou prostě pracovala. Jo? Protože jak říkám, jo, velryba může třeba i znamenat, že si uděláte třeba nějakou pěknou plastickou operaci, bude to váš sen a řekněme, vůbec nebudete spokojeni třeba s výsledkem. Jo? A řekněme, vy na to budete čekat 10-20 let, našetříte tolik peněz, půjdete potom třeba, já nevím, si udělat nos, rty, co já vím, prsa, břicho, cokoliv. A vy si řeknete, já jsem sebevědomá, to je můj sen, jsem nejšťastnější ve svém životě. Jo? A pak po nějakém zotavení a tady těchto věcech si řeknete, já nejsem vůbec spokojená. Fakt absolutně vůbec. Jo? To dává prostě takovou vibrace. A právě ta velryba je právě spojená s tou událostí, s tou ponorkou. Jo? Protože když říkám velryba, prostě buď je prostě v souladu s vaším kompatibilitou, s energií roku, aby se ty sny dokázaly naplnit. V opačném případě je to nejenom, že sny nevyjdou, ale tím, že fakt velryba reprezentuje konec života, nebo ryby jako takové reprezentují konec života.
Jo, protože beran reprezentuje, jak se dostáváme do života. To je beran je v podstatě miminko toho zodiaku, ale ryba to ukazuje konec, odchod náš. Jo, proto ta velryba značí nejhlubší formu spirituality. Jak odcházíme jako duše, to se u nás transformovalo. Jo, v době okamžiku naší smrti nebo odchodu, prostě nebo když přijde náš čas. Jo, kdy se jako duše budeme odpojovat od našeho těla. Jo? Takže s tou velrybou tady možná jako opatrně, jo, protože vy tady máte taky energii, rozmyslete si to a dělejte kompromisy. Pokud vás napadne, nebo pokud se k vám dostane nějaký nápad, nějaký sen, si ho naplnit, tak byste měli, uvažovat na jednu věcí, jestli je to nezbytně nutné. Jestli je to teď nezbytně třeba nutné. Jo, například opravdu mám sen třeba, co já vím, mám sen třeba si udělat nějak třeba nos. Jo? Může to být třeba v rámci zdraví, kosmetiky, cokoliv. Jo? A teď si říct, je to opravdu nutné, je opravdu ten nos tak jako proti mé nátuře. Jo, je tak třeba ošklivý. Jo, prostě definitivně s tou velrybou, protože máte tady, dělejte kompromisy, to znamená jakoby fakt vyvažovat, analyzovat ty věci, jo, použít do toho i produkt zdravý úsudek a rozum, tak s tou velrybou víme, že to je tak jako půl na půl, jo, protože velryba vám tady nedává definitivně zelenou, jo, stoprocentně, jo, protože ta velryba, jak říkám, dokáže naplnit sen a spirituálně naplnit určitou misi. Ale tím, že ryby opravdu reprezentují, jo, prostě i na hlubší úrovni odchod, jak budeme odcházet duchovně, jo, až přijde náš fyzický čas, tak proto to tak jako říkám, jo. Takže definitivně si to rozmyslet, jo, mít tam ten úsudek, jestli je to fakt nutné, nebo jestli ten sen se mi prostě vyplatí. Jo, jestli mi to prostě nějakým způsobem změní třeba vnitřně. Jo, jestli mi to třeba přidá nějakou hodnotu. Jo, takže určitě si některé věci s velkými plány, s velkými sny opravdu rozmyslet. Jo, protože jak říkám, velryba, jo, potom tady dává opravdu lekce. Jo, stejně jako u té ponorky, je to lekce. Jo, a člověk se ještě nepoučil, že prostě příroda je nevyzpytatelná. Nebo že voda, hloubka je nevyzpytatelná. Jo, a ta velryba v podstatě říká, nechte nás na pokoji. Jo, nechte nás na pokoji, proto jsme tak hluboko. Jo, aby lidská zvědavost, marnotratnost, jo, já vás jako pohltím. Takže proto, jo, se tady budeme bavit o marnotratnosti a jako, jestli je něco důležité měnit na lidské nátuře. Jo, nebo naplnění jakéhokoliv třeba snu. Jo, i když je to sen a patří vám, tak jako zvážit si, jestli je to fakt důležité, jestli to jako něco změní ve vašem životě. Jo, takže toto. Co se týče vztahů, tak vy tam máte kartu nevzdávejte a jednejte. A to může být opravdu to, že vy něco budete chtít a ta druhá strana třeba nebude tolik aktivní. Jo, to znamená, že já se snažím, ale ty se nesnažíš. Jo, takže v tom červenci vy budete chtít strašně se o něco chtít snažit, ale ta druhá strana, budete mít pocit, tak jako já tohle dělám třeba všechno pro nás a ty se vůbec nesnažíš. Jo, ty se fakt vůbec nesnažíš. Jo, nebo vůbec mi připadá, jako kdyby jsi to třeba neužíval. Jo, takže takové otázky budete řešit, co se týká vztahu, kdy budete do něčeho prostě naplno ponoření a ten druhý budete mít pocit, že si to neužívá, nebo že si třeba některé věci nepřeje. Jo, což vás může tak jako nazlobit. Co se týče práce, financí nebo investic, není vhodná doba a zeptejte se svých andělů. To znamená opět, jo, tady působí ta velryba. Je to nezbytně nutné? Jo, je to nezbytně nutné teďka třeba dělat radikální změny, jo, nebo něco takového, jakoby postupuj krůček za krůčkem, jo, s moudrostí, která ti byla dopředu daná. Jo, takže celkově ten měsíc pro vás, ryby, vyžaduje určitou jako obezřetnost, opatrnost, ale spíš i moudrost, kterou jste se doposavať naučili být v souladu sami se sebou a jakoby používat ty zkušenosti, které máte.
Jo, takže ten červencový měsíc může opravdu nabízet, já se chci něco splnit, já se chci něco naplnit, nebo já chci prostě vyplnit si něco, nebo změnit něco, ale i tak bych v tom červenci postupovala více opatrně. Tak, a to byl výklad pro vás.